Hezký den. Dnešní otázka se týká intimity a obsahuje takové univerzální mužsko-ženské téma. Poslechněte si sami. Milá Deniso, obracím se na vás s dotazem, se kterým si nevím rady. Ve vztahu se snažím udržovat otevřenost, ale v jedné oblasti se mi to nedaří. Tak, abych partnerovi nedávala najevo, nebo spíš mu nepodsouvala, jeho nezájem o mě. Je to pomilování. Ve chvíli, kdy se dostanu do nejhezčího bodu a poté to doznívá, cítím k partnerovi touhu se ho dotýkat a cítím k němu něhu. Partner se většinou otočí, že je unavený, po případě, že je čas vstávat. Vím, že muži toto prožívají jinak, ale i přesto mám nějaké očekávání, že partner projeví zájem, alespoň v pohledu na mě, že vidět milovaného člověka, jak si vrní, je věc, o kterou je škoda přijít. V tuhle chvíli vždycky pochybuju o jeho citu ke mně. Chci, abychom se i u tohoto navzájem cítili. Existuje z vašeho pohledu nějaká možnost, jak můžeme přispět ke změně? Děkuji za tuhle otázku. Myslím si, že mnoho žen a nebo i mužů s tím rezonuje ze svojí vlastní zkušenosti. Tak já v první chvíli nejprve vysvětlím, proč to tak vlastně je, proč je ta tendence prožívat odlišně v tomhle ohledu u mužů a u žen tak silná. A pak řeknu i něco k tomu, jak se s tím dá zacházet, tak aby Lenka, která se mě na tuhle otázku ptá, vůči tomu byla víc, řekněme, imunní a nebrala si to osobně. Ale k tomu se dostanu za chvilinku. A jedna věc a doporučuji, aby pokud se díváte jako žena, jste to ukázali i svýmu partnerovi, a nebo naopak, protože je užitečné vědět tady o tom rozdílu v prožívání intimity u mužů a u žen. A mně se moc líbí příměr z taoistické nauky o sexualitě. Taoisti vysvětlovali, že ženská sexualita je jako voda, zatímco ta mužská je jako oheň. A vlastně ta přirozená křivka ženského a mužského vzrušení se chová jinak, pokud s tím nějak vědomně nepracujeme. A mužská ohnivá křivka vzrušení znamená rychlý vzplanutí a rychlý vyhasnutí. Jo, že ten nástup toho vzrušení je rychlejší a zrovna tak pak ten sešup na konci, kdy to v praxi vypadá tak, že muž po ejakulaci se otočí na druhý bok a spí, a nebo případně teda vyskočí a vstává a jde dělat něco úplně jiného, protože ta energie opadne a on už se vrací do úplně jiného prožívání. Zatímco u žen ta křivka má zhruba tenhle průběh. A je to proto, že ta voda, taoisti říkají, představte si, že chcete ohřát tu vodu a když dáte do kotlíku studenou vodu a zatopíte pod tím mužským ohněm, tak ta voda se začne ohřívat, ale ohřívá se pomalu. Jo? A to je vlastně to, že ta ženská sexualita pomalu vstoupá, to ženský vzrušení stoupá pomalu a pak, když už to vře, tak i když už přestanete topit, a oheň tam není, tak ta voda je ještě dlouho potom horká a pozvolná vychládá. Jo? A to je v podstatě ta teorie zatím, proč se cítíme často jinak v kontextu vybudování vzrušení, ale i ukončení milování. A je velmi užitečné to vědět, protože i to vědění vám pomůže pochopit svého partnera nebo partnerku. A i když to nedokážeme pocítit ve svém těle, tak si prostě musíme říct, aha, je to trošku jiný živočišný druh. To prožívání je opravdu, ale opravdu jiné. Jo? A vlastně, kdyby muž měl pořád ještě chuť na doteky a tu blízkost, to by bylo v případě, že neejakuloval. A tam potom jako je ta vyšší hladina energie a ta touha po propojení blízkosti do tecích. Touha po propojení blízkosti do tecích je jinak přirozeně ženská touha, to propojení, bytí spolu a čím hezčí jsou naše zážitky, tím víc toho chceme, zatímco ta maskulinní podstata spočívá i v té touze odkulit se do určité svobody, do té blaženosti toho, že tam není nic a nikdo, že je ticho, že nikdo po mně nic nechce. To je vlastně taková jako mužská blaženost a z pohledu muže tam najednou ta žena, byť milovaná, ruší
nějakými dalšími doteky, nebo že chce sdílet, povídat si a podobně, zatímco on by často toužil prožívat tu blaženost v tom tichu, v tom nerušeném prostoru, kde má svobodu od všeho, i od milované partnerky. Tak to je něco málo k těm tendencím našeho prožívání a nepotkáváme se v tom přirozeně, ale můžeme se naučit, jak to jeden a druhý má. Můžeme se naučit do určité míry vyjít vstříc právě skrze to pochopení. No a ta druhá část, ta už je určená Lence, protože řekněme, že partnera ani, dejme tomu, tohle moje video nepřesvědčí. A samozřejmě by si jako muž mohl říct, aha, tak oni to ty ženský mají úplně jinak. No tak já ji trošku jako přitulím. Co bych s tím tak mohl udělat? No tak pojď, tak se pojď přitulit. Ale nic u toho neříkej, jo? Něco takového. Ale řekněme, že vůbec nechce nebo spěchá do té práce. Takže zkrátka je potřeba si najít nějakou svoji vlastní strategii, jak to udělat, aby se mě to nedotýkalo, aby mě to nezraňovalo. A jedna část je tohle pochopení, ale druhá část může souviset právě i s tím, jaký vztah máme sami k sobě. A my jsme o to zranitelnější vůči tomu, co druhý dělá a nedělá, co nám říká a neříká, co nám dává a nedává. Čím víc hladové, nebo dá se to zobecnit i na muže, hladoví, jsme sami v sobě. A to je vlastně ten hlad po lásce. Bytostná ženská touha je po lásce. Tak jako bytostná mužská touha je po svobodě a jako klidu od všeho. Jo? Tak ta bytostná ženská touha je po lásce, propojení, vztahování se, spojení a tak dále. Spojování, propojování. No a někdy tyhle dvě touhy vlastně nejdou ruku v ruce, protože jsou velmi opačné. Jo? Ale zase díky tomu, jak jsme odlišní, tak se přitahujeme a je mezi náma vyšší polarita a je to díky tomu zajímavější. Každopádně ta touha po lásce, to je v podstatě něco, s čím se jako s ženy setkáváme nutně vždycky a vždycky budeme mít pocit, že by té lásky mohlo být víc, že by nás partner mohl víc milovat, v rodině, že by mohlo být víc lásky. Zkrátka ta orientace na vztahy a vysokou kvalitu vztahu je přirozená a bývá velmi důležitá pro ten ženský element v nás. A čím se stáváme takové imunější vůči tomu, když ten svět nám tu lásku neprojevuje, tak jak bychom si přáli, ať už je to partner, vlastní matka nebo děti, tak je právě to, kdy cítíme lásku v sobě. Proto i jsem v září vytvořila online program pro ženy Láska je tvůj zdroj, protože to naše, ten náš přerod přichází ve chvíli, kdy pochopíme, že my máme ve svých rukou, kolik lásky prožíváme. Že to ani není tak o tom, kolik lásky dostáváme, ale kolik lásky dáváme. A to dávání je ale i dávání sobě v takové jako přirozenosti, ne v sebestřednosti, ale takový přirozený zdravý ohled na sebe sama. Pochopení, že potřebuju v první řadě vyživit sama sebe, abych v tom světě mohla spokojeně žít a dávat ve výsledku. A právě tomuto tématu se věnuju v programu Láska je tvůj zdroj, což je 4-denní online program, perfektní pro tuhle dobu, protože se u něj nemusíte shromažďovat, můžete být doma a dělat si ho ve svém vlastním tempu, ale současně to není online program, u kterého byste byli osamělé, protože já vás tím programem provázím v reálném čase. Takže jednak tam máte videa, která se vám vždycky otevřou jednou za týden, protože každý ten týden má svoje téma, jako je například láska k tělu, je to ale i láska ke svým vlastním pocitům, ke svému vlastnímu prožívání. Je to láska k vlastní matce, což pro mnoho žen je docela oříšek. A je to i láska k sobě sama i ve své hravosti a kreativitě, kterou skrz ten program také probouzíme. A vám se teda každý týden otevře video na tohle téma a současně je tam i meditace, která vás vede do velmi hlubokého prožitku, kdy něco v sobě můžete prožít, uvědomit si, objevit a současně můžete o svých zkušenostech sdílet v rámci uzavřené facebookové skupiny, která je určená pouze naší skupině
a vy máte svobodu tam být tak otevřené a transparentní, anebo tichými divačkami, jak budete chtít. To je úplně na vás. Vy se nemusíte nikde odhalovat, ale můžete. A pokud to uděláte, tak uvidíte, jak velmi silné, podporující a transformační je to prostředí téhle naší ženské skupiny, která byť virtuální, tak má velmi silný dopad na reálné životy. Já právě v těchto dnech ještě budu doplňovat i zkušenosti žen, které prošly ten zářijový běh programu Láska je tvůj zdroj a postupně je najdete doplněné na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i tenhle online program. A v listopadu 11.11. spustíme další běh tohoto kurzu. Tak to je moje doporučení opravdu všem ženám a můžete pomyslet i na svoje maminky, kamarádky, sestry, protože opravdu já vnímám, že tohle je tak základní téma pro nás ženy a zrcadlí se úplně ve všem, co děláme a ve vztazích partnerovi, v rodině a samozřejmě v tom, jak zacházíme sami se sebou, jak si ceníme sami sebe. Zasahuje to pochopitelně do našeho sebevědomí, sebedůvěry, odvahy dělat to, co nám v životě opravdu dává význam, namísto toho, abychom dělali něco, co se od nás čeká, nebo minimálně my si myslíme, že se to od nás čeká, ať už v rodině, v práci a jinde. Tak to je něco, k čemu vás rozhodně chci pozvat jako ženy. Je to program pouze pro ženy, není určený mužům. Láska je tvůj zdroj. A podrobnosti najdete v sekci online programu na mém webu. A zrovna teď, pokud se teda nedíváte v nějaké historicky jiné době, je čas, kdy se můžete přihlašovat. A přihlašovací stránka už je otevřená. A 11.11.2020 se spustí další běh tohoto kurzu. A nebo pokud se na tohle video díváte ze záznamu a je třeba rok 2022, tak prohledejte můj web a je dost možné, že stále tento program bude k dispozici a můžete si najít aktuální termíny. Děkuju za sledování, děkuju i za sdílení tohoto videa a moc vám všem držím palce, tak abyste nejenom v partnerských vztazích prožívali víc radosti, víc lásky, víc vzájemného pochopení a úcty. Protože ve výsledku vztahy jsou opravdu něčím, na čem naprosto zásadním způsobem záleží. A obzvlášť v těch těžkých chvílích našeho života si uvědomujeme, že to jsou právě vztahy s našimi bližními, kteří jsou naprosto zásadním zdrojem pro naši životní radost, životní motivaci a že i to, co v životě tvoříme, ve výsledku tvoříme pro druhé. A to je to, co nám přináší naplnění. Pro teď se s váma loučím a budu se těšit zase na viděnou.